tři znamení zvěrokruhu, která na podzim ve vztahu opět zažehnou jiskru. Možná se vám zdá, že zažehnout jiskru ve vztahu je složité. Tři znamení zvěrokruhu se však na podzim přesvědčí o tom, že někdy stačí jen drobnost. Lidé narození ve znamení berana zjistí, že jiskru ve vztahu jim pomůže zažehnout jedna prostá věc – otevřená komunikace. Váš partner či partnerka mají pocit, že vám v poslední době moc nerozumí. Pokud se otevřete, bude to znak důvěry. S důvěrou jde ve vztahu ruku v ruce intimita. A když se vám do vztahu vrátí intimita, zažijete věci, které se ve vaší ložnici už dlouho neodehrály. Tak ať vám tato jiskra vydrží navždy. Milé pany, ruku na srdce, nezanedbáváte se v poslední době trošku? Mít stálý vztah je sice fajn, už není potřeba příliš se předvádět, ale váš protějšek je rád, když vás vidí hezké a upravené. Zkuste si vzpomenout na dobu, kdy jste spolu ještě jen randili a před každou schůzkou jste si dali záležet na tom, jak vypadáte. Udělejte to znovu. Zjistíte, že se vám to vyplatí. Jiskra bude znovu zažehnutá a váš vztah dostane nový impuls. A to hlavně v ložnici. Vodnáři možná mají pocit, že jej vztahu už nepomůže ani svěcená voda. A to je omyl. Zkuste odlifrovat děti na víkend k babičce a vyrazte někam za wellnessem. Nebo na chalupu, kde budete jenom vy dva a spousta svíček. Jakmile si trochu odpočinete a vyčistíte si hlavu, najdete ke svému partnerovi či partnerce cestu. Nepotrvá to dlouho a jiskra ve vašem vztahu bude opět zažehnutá. Někdy opravdu stačí jen málo. Na chvíli se zastavit a věnovat se pouze jeden druhému. A to je pro tentokrát vše.